že to cedí. No, počkej, já si tě bliknu, jak klastáš to nealko. Asi špatně, ne, něco tam. Tam máš video, ty čurášku, viď? Svíňa. Jsem tě přechcel. Ale koštoval jsem mi to rohozecký. A čum, vole, jeden. To jsme měli video, že to text. Jo, ani jsme to nedali. Další nealko. Mě tom... Já chci... Pysali jsme nakonec kůmec, vole, na zmrzu. Já chci zkusit tu stelu, vole. Taky nealko. No, já jsem na to slyšel po Alu. Stelu? Nealko? Mám kanit. Já jsem víc, že jsem jí dostal. Že ono chceš, že? Pan se dobejval, že jsem jí dostal. Bagetku, no, ona má ráda. Pojďem kamíšku. Papej, papej, trochu. No, že tam teď chodil, tak to je to, že tam teď chodil, tak to je to, že tam teď chodil, tak nechal ho tam zástavit, protože neměl tolik peněz. Já myslím, že jsi nechal nějaký tiket chod. Ne, to je asi 40 telefon, nebo co 4,5 díra, ale to je ty to jako furt ještě točíš, jo?